Od 15. září se v Letohrádku Mitrovských uskuteční česká premiéra jedinečné výstavy Největší záhady a tajemství světa. Uvidíte sbírku výjimečných exponátů, replik a faksimilí. Zblízka si prohlédnete astéckou křišťálovou lebku zkázy, turínské plátno, zašifrovaný Vojničův rukopis, Ďáblovu Bibli, sochu Moai z Velikonočního ostrova, Tutenchamonovu trubku a další předměty. Největší záhady a tajemství světa. Od 15. září do 2. prosince v Letohrádku Mitrovských v Brně.